Pojďme se tedy podívat, jak bude vypadat v těchto veličinách, tedy v nových operátorech A kříž a A, jak bude vypadat Hamiltonián. V těchto dvou operátorech. Takže můžeme vidět z toho, co máme napsáno nahoře, že totiž H je omega půl P na druhou Q na druhou a my prostě dosadíme tyhle ty výrazy. Takže my tu vlastně budeme mít omega půl z P na druhou dostaneme, začneme tedy Q radši, to je jednodušší, tam dostaneme H škrtlé půl a potom dostaneme A plus A kříž krát A plus A kříž. Ještě možná malá poznámka, já tady říkám A kříž, ale když se podíváte na tištěné texty, a je někdy dobré to říkat i nebo psát to tak a říkat to, když komentujete, tohle A kříž obvykle se v textu vyskytuje jako A s díkou, anglicky A a dagger. Jo, to, co tam je, je skutečně díka. Není to žádné plus, takže A plus by se vůbec nemělo říkat. A kříž možná, jsme na to často zvyklí z přednášek, ale v tištěném textu, například v LaTeXu, to bude vždycky a dagger. A s díkou, já teda česky to takhle radši říkat nebudu a zůstanu u toho A kříž a někdy mi uklouzne A dagger. Takže máme tady, to je ten první člen, druhý člen je s mínusem, protože je tu Ičko, takže mínus omega půl H škrtlé půl a zase A kříž mínus A krát A kříž mínus A. Teďka ty jednotlivé členy rozepíšeme, před vším stojí H škrtlé omega čtvrt a tady máme tady A plus A kříž A plus A kříž. Teď pozor na to, že tohle jsou věci, které nemůžeme kvůli komutačním relacím nějak prohazovat a pak tu je ještě plus A kříž A kříž a teď minus A kříž A kříž minus A kříž minus A kříž A minus, pardon, plus A. A to se rovná, teď vidíme, že pochopitelně některé členy můžeme zkrátit, takže A se tady vyskytuje s plusem, tady se vyskytuje s mínusem, takže A to samé A kříž A kříž A. A tyhle ty všechny ostatní členy se tady vyskytují s plusem a sice dvakrát a tu dvojku zkrátíme tady s tímhle. Takže takový zajímavý mezivýsledek je H škrtlé omega půl A kříž A plus A kříž. Budeme si zvykat, je potřeba si zvykat, že zápis operátorů pomocí kreačních a anihilačních operátorů, nebo tedy A kříž a A, ještě jsme se nedostali k vlastnostem jejich, které opravňují to, ten název kreační a anihilační operátor, jejich zápis se vždycky provádí v takzvaném normálním uspořádání. To znamená, že my chceme všechny A kříž mít nalevo od těch A. Takže tomuhle tomu budeme říkat normální uspořádání. A to je vždycky takové, že tedy A kříž stojí vlevo od A, nebo A stojí vpravo od A kříž. Je to proto, že takové výrazy se mnohem snáz
a mnohem rychleji evaluují. A ten vztah mezi, jak vidíme tady, ten vztah v podstatě je vždycky jen skrz ty komutační relace. Takže chceme-li tohleto, tenhle ten výsledek teď zapsat pomocí toho normálního uspořádání, tak potřebujeme udělat to, že potřebujeme A kříž napsat pomocí A kříž A, což můžeme snadno, a je to A kříž A plus 1. Když tuhle tu věc převedeme na druhou stranu, dostaneme přesně ty komutační relace s mínusem, a proto nám tady na druhé straně vyjde 1. Takže výsledkem toho našeho celého snažení je, že jsme ten harmonický oscilátor nebo jeho Hamiltonian zapsali ve formě, teď vidíme, je tu A kříž A dvakrát, což kde se požere, tam se požere tato jedna polovina, to znamená, můžeme psát H škrtlé omega A kříž A, a pak nám tady zbývá něco, co je konstantní, a to je ta jednička tady odsud, takže plus H škrtlé omega půl. Takže tohleto je energie, nebo Hamiltonian, operátor energie harmonického oscilátoru. Zatím to není zřejmé, ale my jsme tím ten operátor v podstatě již diagonalizovali, protože se ukáže, že vhodnou bázi, ve které můžeme tenhle ten abstraktní operátor vyjádřit a kde uvidíme, jaké jsou jeho vlastní čísla, můžeme konstruovat pomocí toho operátoru A kříž. Chceme-li teď tedy hledat nějaké vlastní stavy tohoto operátoru, ukazuje se, že můžeme vyjít vlastně z toho, že definujeme jakýsi základní stav tohoto problému. My vidíme, že když budu hledat střední hodnotu energie takového Hamiltoniánu a vezmu libovolný stav psí, tak to musím dělat tímhle způsobem, je střední hodnota energie. A pochopitelně taková energie je určená až na konstantu a já ji teda dostanu ve formě H škrtle omega a teď to bude střední hodnota tady tohle operátoru plus nějaká konstanta. Takže my v těch úvahách o základním stavu a tak dále můžeme v zásadě tuhle tu konstantu zapomenout a říct, že energie základního stavu tohle systému, má-li teda nějakou nejnižší energii, samozřejmě by měl, tak my ji vlastně definujeme jako nulu. A v tomhle ohledu tedy hledáme nějakou funkci nebo stavový vektor, základního stavu, budeme ho označovat takhle nulou, takový, že platí, že v tom stavu nula a kříž a na nulu, že dává nulu. To je ta podmínka. No a to je splněno vlastně tehdy, že má-li tady tohle to být nějaký normalizovaný stav, my po něm chceme tedy, aby to opravdu byl nějaký stav, který není triviální, má nenulovou normu a má ji vlastně přesně 1, je to normovaný stav, tak musí platit, že A působí-li na tento stav, že dává tu nulu. No, kdyby dávalo nějaký jiný stav, tak by tady musely by ty dva stavy být ortogonální, ale jak vidíme, a to je možná důležité tady zdůraznit, tohleto a tohleto, to je jenom bra a ket toho samého stavu. Takže kdyby platilo, že je to stav B a
nula, tak tady to, co tady vidíme, je B, B. A BB se má rovnat nule. To, nemusí to být samozřejmě normovaný stav, ale on má, on by musel mít normu nulu. Nebo on má vlastně ten výsledný stav má normu nula, nebo prostě má být nula. Je to možné jedině tak, že platí tato rovnice, a tudíž, že tenhle ten A operátor převádí základní stav identicky na nulu. Máme tedy dvě vlastnosti toho základního stavu a ukážeme, nebo ukáže se, že nám stačí k vybudování celé báze vlastních stavů tady tohoto Hamiltoniánu harmonického oscilátoru.